úžasný. Bylo to úžasný, já protože to mlčím. Gratuluju. No a tohle vypadá na další. Úplně nevypadáš, unaveně, vyčerpaně. Už jsme vyratváři, tak to má být. Co tě čeká v letošní sezóně? No, to je jedna velká, to je jedna velká neznámá zatím. Každopádně dneska jsem to chtěla zpět přijít, protože bych mi strašně chyběl, protože dřív jsem byla stejně jako všeoběžkařka a teď už asi 5 let jezdím na kole, tak jsem se rozhodla, že to tam dneska pošlu tu radost a bylo to nádherný. Poslala to tam pro radost, bylo to nádherný, díky. Byla nějaká krize? Jo, na 7 kilometrů, jak nejsem zvyklá běhat, tak jsem musela asi na minutu zastavit, protože mě strašně bolelo břicho. Ale jinak to bylo nádherný. Děkuji.